Osobnosti, jako je Stephen Hawking, Albert Einstein nebo Richard Feynman, byli zaslouženě skutečnými hvězdami nejen vědy, ale jejich jména pronikla celosvětově i do populární kultury. Je však dobré vědět, že takovou mezinárodní vědeckou hvězdu najdeme i mezi Čechy. Tak nějak. Jméno českého astronoma Luboše Kohoutka se objevilo v tolika kulturních referencích, že je těžko mohu spočítat. Jen namátkou, třeba hned první singl německých průkopníků elektronické hudby Kraftwerk se jmenoval Kohoutek Cometen Melody. R.E.M. po něm pojmenovali svou skladbu z alba Fables of Reconstruction. Dark Side of the Moon od Pink Floyd vyšlo původně jako bootleg pojmenovaný Coming of Kohoutek. Ředitel Skinner zmiňuje Kohoutka v jednom z dílů The Simpsons. A komiksový pes Snoopy Kohoutka zmiňuje hned v několika dílech svého stripu. Těch referencí je mnohem více a nemám šanci je tady všechny vyjmenovat. V popisku videa ale uvedu odkazy. Luboš Kohoutek objevil v roce 1973 mimořádnou kometu, u které se předpokládalo, že bude kometou století. Měla dokonce zářit jasněji než měsíc v úplňku. Astronomové vypočetli podle oběžné dráhy, kterou se blížila kometa Slunci, že by mělo jít o vůbec první návštěvu této komety poblíž Slunce. Komety, jak jsme si řekli v minulém díle, jsou kusy ledu a vesmírného štěrku. Čím blíže je kometa ke Slunci, tím více se zahřívá a led a další těkavé látky začnou sublimovat do okolního vesmíru. Látka takto uvolněná z komety se rozpráší a vytvoří známý kometární ohon. Vlastně dva. Jeden je tvořen prachem a druhý ionizovaným plynem. Pokud je kometa poblíž Slunce po 150., tak se může stát, že skoro vše, co má vysublimovat, už dávno vysublimovalo a i přesto některé z nich byly opravdu nádherné. Pokud ale měla být kometa u Slunce úplně poprvé, očekávali jsme mimořádné vesmírné divadlo. Celý svět se těšil na obrovskou senzaci a všemožné náboženské sekty chystaly konec světa. Umělci opěvovali příchod komety a pes Snoopy se bál. Jen v Československu bylo ticho po pěšině. Zřejmě proto, že Luboš Kohoutek emigroval v 60. letech do Německa a svůj objev učinil tam. Jak se blížilo přísluní komety, laici i odborníci očekávali dechberoucí podívanou a na sledování komety se chystali i astronauti z vesmírné stanice Skylab, což je takový předchůdce Miru a nebo dnešní ISS. Nadšení veřejnosti těžko popsat. Předpovědi astronomů se ale tentokrát lišily od skutečnosti a kometa se stala pro laickou veřejnost spíše symbolem velkého zklamání. Byť byla skutečně na obloze vidět, rozhodně byla mnohem slabší a magnitudou -3 byla na obloze jasná přibližně jako planeta Mars. Přesně jako podle Zimmermana. Prvek očekávání vystřídal prvek zklamání. Luboš Kohoutek je ale v odborných kruzích znám i pro velké množství další práce. Stále pracuje v německém Hamburgu a kromě komet se zabývá také studiem planetárních mlhovin. Před několika lety také vydal popularizační knihu Země z pohledu astronoma, kterou jsem si během psaní scénáře k tomuto dílu Dobré vědět samozřejmě objednal. Panu Kohoutkovi přeji ještě mnoho sil a elánu. Vědecky pracovat ve věku 83 let je samozřejmě mimořádný výkon. Děkuji vám za pozornost a budu rád, když můj kanál podpoříte třeba tím, že video nasdílíte. Rozhodně se také těším na všechny vaše dotazy, připomínky anebo názory. Těším se příště.